Dobrý den, jmenuji se Dorota Bučková a chtěla bych vám představit svoji práci z oboru historie, zpracovanou na téma politické procesy 50. let minulého století na Uherskobrodsku režimem zničené osudy. Studuji na gymnáziu v Uherském Hradišti ve Zlínském kraji. 50. léta minulého století se vepsala do našich dějin především pro svoji krutost. Toto období bylo velmi temné i pro moji vlastní rodinu. Můj pradědeček Bohumil Vystrčil se stal součástí vykonstruovaných politických procesů. Jeho příběh, který se v naší rodině dodnes vypráví, se stal inspirací pro zachycení a zpracování dalších velmi podobných příběhů z mé rodné vesnice a jejího okolí. Myslím si, že je velmi důležité si tyto příběhy připomínat, a to je i cílem této práce. V průběhu prezentace bych vás nejprve ráda uvedla do tématu. Dále si probereme kapitolu Socializace obce Drslavice, následuje kapitola s názvem Civilní oběti, dále oběti církevní a posledním bodem této práce jsou instituce, které sehrály v tomto období v našem regionu velmi důležitou roli. A na závěr už jen malé shrnutí. Po únorovém převratu v roce 1948, kdy se komunisté chopili moci, se stále ještě našli takoví lidé, kteří se nebáli postavit se jim na odpor. To se samozřejmě komunistům nelíbilo a jako prostředek k jejich zastrašení začali využívat vykonstruované politické procesy. Tyto procesy byly často smyšlené a s předem určeným koncem. Souzeni zde nebyli pouze třídní nepřátelé. Perzekuce, uvěznění a mučení často postihly i naprosto nevinné lidi. Tyto rozsudky pak dále negativně ovlivňovaly životy jejich blízkých i vzdálených příbuzných, jejich přátel, a to po dobu několika generací. Obec Drslavice nám poslouží jako příklad plošné socializace v Československu. Ve své práci podrobně rozebírám vznik jednotného zemědělského družstva v této obci. Hlavním a nejdůležitějším bodem této kapitoly jsou však osudy těch, kteří se rozhodli postavit se socializaci na odpor. Důvodem k jejich uvěznění často stačila pouhá urážka, ať už režimu, anebo přímo družstva. Tak to bylo například ve zpracovaném příběhu Jana Orlovského nebo Karla Hruboše. Zde můžete vidět graf zaměstnání v obci Drslavice v roce 1946. 80% obyvatel této obce bylo zaměstnáno v zemědělství, 19% v průmyslu a pouhé 1% lidí vykonávalo jiné povolání, jako například učitelství, a nebo byli zaměstnáni na úřadech. Z tohoto grafu lze tedy usoudit, že 80% obyvatel této obce bylo velmi postiženo socializací. Další kapitola nese název Civilní oběti. Nejprve bych vám ráda představila příběh Bohumila Vystrčila. Bohumil Vystrčil byl malíř, který nakupoval barvy na nesprávném místě. Protože to pro něj bylo velmi výhodné, nakupoval své malířské potřeby u pražského velkododavatele Hubálka. Ten měl podle členů StB v jedné z pražských hospod organizovat puč, který by vedl ke svržení režimu. Pan Hubálek byl odsouzen k trestu smrti a protože se u Bohumila Vystrčila našly při domovní prohlídce objednávky na materiál právě k panu Hubálkovi, byl Bohumil Vystrčil zatčen a odsouzen k trestu odnětí svobody na 12 let. Svůj trest vykonával v západních Čechách, kde těžil v dolech uran. Dalším příběhem je příběh Zdeňka Holuba, který pocházel z velmi bohaté rodiny. On sám vlastnil mnoho polností, o které mělo zájem místní družstvo. A právě po vzniku JZD v roce 1956 odmítnul Zdeněk Holub podepsat vstup do něj.
to bylo důvodem, proč byl souzen před lidovým soudem v Uherském Brodě. Odsud odešel s trestem odnětí svobody na 2 roky a 3 měsíce, dále se zákazem vstupu do kraje Gottwaldov na 10 let a za svou rodinou směli jít na návštěvu pouze jednou za 14 dní a ani to se neobešlo bez komplikací. Jan Plesl byl politik ze strany lidovců. Je dodnes známý a vzpomínaný kvůli tomu, že chodil na zasedání do Senátu oblečený ve vlčnovském kroji. Důvodem k jeho uvěznění byl fakt, že udržoval kontakt s ostatními členy lidovecké strany, kteří emigrovali do zahraničí. V den jeho zatčení bylo jeho rodině sděleno, že do večera bude doma. Jenže Jan Plesl už se nikdy nevrátil. Zemřel ve věznici na Mírově. Církev představovala pro komunistický režim hlavního nepřátele. Nebylo to kvůli majetku, jako to bylo u předchozí kapitoly civilních obětí, ale kvůli jejímu rozsáhlému vlivu. Kněží tak byli vězněni kvůli jejich víře. Jan Zemánek byl knězem z řádu redemptoristů. Po akci K v roce 1950, tedy po likvidaci klášterů, bylo Janu Zemánkovi zakázáno nadále vést duchovní život. On tento zákaz porušoval a spolu s ostatními členy stejného řádu se scházeli v jednom z brněnských bytů. Schůzí se spolu s nimi účastnil i jeden špech, který předával informace členům StB. To se stalo důvodem, proč byl Jan Zemánek zanedlouho zatčen. Posledním z řad kněží je Antonín Škabraha, který byl zatčen a odsouzen k trestu odnětí svobody na 5 let. Poté sloužil až do své smrti ve farnosti Hradčovice, kde vlastnoručně napsal svůj životopis, který můžete nalézt v mé práci. Poslední kapitolou mé práce jsou instituce. Okresní soud v Uherském Brodě je dodnes velmi vzpomínaný kvůli lidovým soudům, které v něm probíhaly. Ty byly často velmi nespravedlivé a kruté. Věznice v Uherském Hradišti je dodnes nechvalně proslulá kvůli mučícím metodám, zejména kvůli mučení elektrickým proudem. Věznice dodnes stojí v takřka nezměněném stavu a je symbolem a připomínkou utrpení té doby. Na závěr bych ráda poděkovala všem pamětníkům a jejich příbuzným, kteří byli ochotní mi sdělit jejich příběhy. Díky nim se mi podařilo zachytit další útržky naší minulosti a přispět tak k zaznamenání regionální historie. Považuji za velmi důležité si tyto příběhy připomínat, zvláště mezi námi, kteří jsme tu dobu nezažili. My si totiž nedokážeme představit, jaké to tehdy vlastně bylo. To je ode mě vše a děkuji za pozornost.